Tak, Sabi, narovnej sa. Mám tam břicho. Tak když sedíš takhle, tak má břicho každý. To má bez naštvané. No, tak já to už takhle. Já ho nemám. Tak, můžete. Jo, ruky tam. A zase plesknout neprosím. Zlorianka, to bylo jako všetko. Nepripomínam vám Zuzanu Smatanovú? Mercedes a její příchod. DJ-ka tam rozbalila poriadnu party. Adria je opálený Krištof. Vizážistka ho poriadne prekvapila. Krásný den, vítejte u prvního dílu Roastov z podcastu druhé série Bachelor, vlastně Růže pre nevěstu. A teď jsem tady konečně zase s Kájou. A Konečne! Ideme na slovenskú rúžu, na ktorú som sa nevedela dočkať. jdeme si to celý rozebrat, protože máme co řešit. Naša keby rúža bola strašne dramatická, ale keď som videla tú uputavku, ja mám niekedy pocit, že neviem, či to robia len tie uputavky, ale mám pocit, že to bude zase o niečo dramatickejšie. Ale jakoby nezlobte Alebo či se. je to strih. Ne, to není střih. Nie? Protože já když porovnám prostě českou verzi a slovenskou, to se nedá srovnat, protože ty Slovenky jsou nové, já to nechápu. Tam prostě během toho sestřihu byla, já nevím, na zemi ta holka ležela, záchranka přijela, hádky, Čarodejnica. všechno, líbačky, jako Adrian se to taky podle těch ukázek teda nebojí. A A za každým to vyzeralo, že tam je iná že? z tých uputavkách. Ale jako musím říct, že Adrian se mi teda jako hodně líbí. Áno, Sabi, vieme, že už lutuješ, no nevadí. Ne, Aj o nikdy rok. nelituju. Ale musím říct, že to je jakoby můj typ. Jako jak je Ano. vysoký. Připomínáme druhého Krištofa teda. Přesně jak jsme říkali, opálený Krištof. Áno, vyzerá ako jeho brat, ale Jo. zároveň akože nie sú úplne zase až tak podobný. No na začátku to bylo tak, že tam byla taková ta upoutávka, vlastně ukázalo se, co se bude dít v těch dílech, ale hlavně tam bylo představení samotného Adriana. Mhm. A tam bylo takový zajímavý, co řekl právě o té Dubaji, že tam jsou holky, které jsou krásný a musí mít vedle sebe chlapa, který je bohatý. Áno. Takže to bylo takový zajímavý, ale... A ty si bola nedávno v Dubaji, takže nám to vieš aj potvrdiť. Jo, jakoby já jsem to teď řešila v nějakém videu, že jo, že jsem to tam takhle viděla, no, ale... No, Ale to sa im nestalo, keď sme tam vlastne boli, že bola som tam teda dvakrát, ale raz to bolo s rodičmi, raz to bolo s frajerom, takže moc som nechodila nejako do barov, ale celkovo, keď sme niekde boli, že aj sedeli v reštaurácii, tak tiež som mala ten pocit, že vždy tam bol nejaký taký, nechcem uraziť, ale taký škaredý nejaký chlap, No. že vôbec nebol na pohľad ani sympatický, že niekto nemusí byť úplne nádherný, ale cítiš, že je taký Rozumiem. sympatický, vieš, že páči sa tím. A tiež tam mal vždycky pri sebe nejakú peknú ženu. Ne, já jsem byla na party právě v Dubaji a teď jsme se tam stali s tou kamarádkou a teď jenom vidím prostě mladou, hezkou holčinu a prostě tam tancovala s 50-tníkem, prostě 60 možná. A já říkám, to jako, ještě tomu jako zapotřebí ty holky, že tomu nerozumím. A pak jsem šla na bar a teď jenom vidím toho 60-tníka, jak se na mě podíval a šel jakoby směrem ke mně. A já, ježišmarja, tak si otočila na podpásku a šla jsem rychle pryč. Vráť sa tam k tej svojej dobe, otoč sa a tam máš. No, takže tohle je jako zajímavý. Ale určite to je pravda a podľa mňa to musí byť aj pre neho ťažké a celkovo pre mužov, ktorí sa tam náhodou ocitli Jo. pracovne a sú normálni a Tak. teraz si tam chceš nájsť ženu, tak podľa mňa určite väčšina z nich fakt prahne iba po tých peniazoch. Jako ono to tak jako v té době docela je nastavený, že oni mají všechno prostě ty holky jako zadarmo, tak si na to strašně zvyknou, že pak jako ten kluk je nezaujme, jenom jako, že víš, jako... Že by mal náhodou dobrý charakter. No. Ale jakoby přijde mi, s vámi mi dejte vědět, nebo dejte nám vědět, že mně přijde Adrian, jakože je mu nějakých 28, jsme říkali. Mhm. A já se bojím toho, aby nebyl takovej ten přelítavý, ale že si jakoby neuvědomuje úplně tu roli toho bachelora, jakože samozřejmě nevím. A po tom prvním díle na mě působil, že je takovej, že nebyl ani tolik ve stresu. Mne sa zase zdal, že bol v strese. Jo. Mne prišiel taký nesvežený, keď komentoval No. aj tú Zlorianku napríklad, že on využíval len také, neviem, Nebyla z něho, jak také prostě on jednoduché mluvil. vety. Jo, jako to jo. Ale já si myslím, že prostě je to takový ten typ, že jak nikdo ho jakoby nezaujme nebo nezajímá, tak on jakoby nechce rozvíjet tu konverzaci, jak kdyby. Takže prostě jako je takovej, že jednoslovně, ale ten bachelor musí jako mě trošičku víc komunikovat s těma holkama, A zase aby... možno to bude o to lepšie, že bude taký reálny, vieš, že nebude sa Což snažiť mě se robiť tú samozřejmě rolu. jako líbí víc v realitě, ale v tom bacheloru pak No hned ešte- teda poznáš jako koho chce, ale samozřejmě byl to první díl. Bol to prvý diel ešte podľa mňa a sa musí tak ako aj rozkúkať, lebo mne prišlo, že on bol dosť ohúrený z tých žien.
Aj na konci, ak dal takúto poznámku, že tak to ako bude mať ťažké, tak mi príde, že veľa z nich, alebo nie, že veľa z nich, ale ako prišli mu sympatické a čo musím povedať, že veľa z nich aj mne prišli také, že by som si povedal, že áno, tá by ma zaujala. Že podľa mňa pekný casting, pekné ženy sú tam. Jakože chybí mi tam asi takový to... Wow. Ne, spíš takový to, že jak z jeho strany, já jsem takový to wow viděla jenom u ty zážitky. Že se To jako bolo veľmi milé. usmíval a bylo to takový hrozně přirozený, takový hezký a vlastně i ona byla taková zlatá a možná mi tam chybí někdo, kdo má jako hned od prvního takový tu dobrou energii, jako tu... Ale my sme dneska ráno vlastne zistili, lebo otvorili sme ráno Instagram, inak nebudeme sa tu hrať, ale nestihali sme si to sem prepísať, takže len aby ste vedeli, prečo tu máme telefóny. A ja teraz ladím, takže to môžem si nechať. Ale ráno sme otvorili Instagram a zistili sme, že tam prídu nové ružičky. Takže na to som tiež veľmi zvedavá, pretože môžeš si zamiešať kartami. A sú tam 2 Trenčanky z môjho rodného mesta, takže neviem. Takže to Uvidíme. Stejno. No tak poďme teda od začiatku, ako išli vlastne tie ružičky po sebe. A zase, že Ještě prešla vlastně- Mercedes. Jo, ale ještě předtím vlastně přišel Krištof a říká, že všechno bude jinak. A on něco řekl, prej. A ta věc je jaká? Nebo něco takového, jak vlastně na Krištofa. No to se přeci všechno dozvíš. Áno, To bol takový už zase mu nič vtipný. nepovedal. Typický Krištof. Jo. On príde, niečo povie, ale vlastne nič nepovie, takže to je, aké by tam aj nebol. Ale zároveň i to, že tam bylo dobrý, že... Nebo dobrý. Třeba když jsem to porovnala s Mírou z našeho Bachelora a třeba Adriana, tak mi přišel ten Adrian takový jako pohodář. Neříkám, Ale že to Míra áno, není, ale on je jako... taký sympatický. Ale že Míra byl ve stresu strašně, se jako kdyby klepal, ale on byl takový jako... Právě proto to na mě působilo trošku, že je mu to jakoby jedno. Víš, a i jak na konci pak řekl, že no, že se nebojí dělat rozhodnutí takový. A tady třeba Honza... Ale zase to je dobré. Jakoby jo, ale že jestli to citlivost, protože tě to stejně vždycky jako zraní, když musíš někoho jako vyhodit. Ale on byl takový nastavený, jakože stejně to rozhodnutí musím padnout. Ale nevím, jestli je to jako dobře nebo špatně. Uvidíme. To je toť otázka. No, jdeme k Mercedes a jejímu příjezdu. Ty zase príliš overthinkuješ už. No, jo no, som celá ja. No, prichádza Mercedes, to bol naozaj veľmi unikátny príchod a ona mi príde, že bude tam taká humorná časť tohto ročnej série. Že aj veľakrát som sa zasmial na tom, čo povedala, ale tým, že ona presne pôsobí tak sebavedomo, extravagantne, tak neviem, ako to bude vplývať na ostatné dievčatá. Bude to taková trošku drama queen, si myslím. Hej. Jako, že druhá myška, si myslím, jako u vás. Nebo nepřijde ti? Zas až tak mi nepríde. Když myška byla taková hodně sprostá, tak zatím u té to nevidím, ale... Že zase ona mi prešla tak vtipná, ale v takom tom dobrom slova zmysle. Jo. Čo sa týka humornej stránky, tak úplne super. Vyzorovo je tiež pekná, takže... Jo, je hezká teda, no. A pak tam něco řekla s těma příčeskama, že jediný co, tak vytrhnu tady Čo by si spravila pre muža, že jo, vytrhala by som vytrhám príčesky. příčesky. Jo, to byla, je vtipná, hezká, ale... Akože vidno, že to si bude- potrpím a možno nejaký ten svoj štandard, čo vlastne aj predstavila v tej uputavke, že nám povedala niečo viac o svojom bývalom, aby sme teda všetci mali nejaký obraz. A takže asi je taká možno, že zvyknutá na tieto veci, ale zase z druhej strany aspoň podniká, má svoj salon, takže asi si to chce dopriať aj sama. Jo, určitě. Tak uvidíme, no. Ale nevím, jestli to úplně bude jakoby... Protože on někde zmiňoval, Adrian, že on nemá rád holky, které jsou vyzývaví, nebo že se jako ukazují, že jsou středem pozornosti. Áno, že také, ktoré sú moc stredobodom pozornosti, alebo že na Instagram, že by si dávali moc také nejaké nevhodné fotky. Aj keď on niekde zmenil dokonca, že jeho typ je blondina zase, tak uvidíme. A nevím, proč jsou všichni na ty blondýnky. Preto sú blondinka. Proto jsem se obarvila. No potom nám prišla Alžbeta, Ano. učiteľka, ktorá mala taký celkom silný príbeh, keď to tak prezentovala s tým, že ju teda šikanovali na škole. A prišlo mi to také až surreálne. Či je to vôbec možné, že učiteľ reálne ťa Napíše, takto dokáže to jo, šikanovať, no. lebo pokiaľ by sa to stalo, tak minimálne asi aj rodičia by zasiahli, alebo možno nejaký riaditeľka tej školy, takže Je to zvláštní, no, ale jestli se to stalo, tak je to fakt jako... áno, tak to muselo byť nepríjemné, lebo takisto, jak sa niekedy bavíme, že o šikane, ako sa šikanujú, dajme tomu, obeznejšie ženy alebo tak si myslím, že tá šikana je naopak, len ľudia si to podľa mňa ani neuvedomujú. Vieš, že keď si chudý a niekto ti dá poznámku, že najeď sa, tak
akože mne sa toto napríklad niekedy niekto spýta a mne to je jedno, lebo však ja viem, že zožerem aj koňa vola a nič mi to neurobí. Ale tiež keď som mala možno nejakých, že 11 rokov alebo tak a vždy som bola najchučia, tak tiež som nechápala, prečo sa ma to stále niekto pýta. Že však vidíš, že jem a aj tak sa spýtaš proste retardovanú otázku. Vieš čo myslím? Že Rozumím, ako no. keby si možno nejaký citlivejší človek a pripúšťaš si to, tak tiež ti to nerobí takisto dobre, keď niekomu povie, že si tučná, vieš. Je to prostě jako tohleto je téma úplně samo o sobě, jakože nemáš, hlavně já proto nechápu celkově ty názory těch lidí, kteří mluví lidem do jejich života, jakoby je to tvůj život, ty si dělej s ním, co chceš a jakoby samozřejmě pokud to je kamarádka, ale i ani kamarádka ti jako nemá říct jíst víc, když prostě víš co, jako ty víš moc dobře, jak se cítíš ve svém těle a nebo víš, jakoby Áno. přijde mi to úplně tady to scestný. Čiže bolo to také, no zvláštne naozaj, že pokiaľ sa jej to stalo, tak to muselo byť veľmi nepríjemné, ale zároveň ona, jak tam sedela, tak ty ju síce nepoznáš, ale dajte nám do komentárov vedieť, nepripomína vám Zuzku Smatanovú. No keď dáte do Google, že Zuzana Smatanová, slovenská spevačka, tak tam keď vybehli tie fotky, ja som to ukázala Sabi a Sabi ju nepozná a ona, že na čo mi ukazuje, že je fotky. A že to není ona, že to já je... si už psala jméno, že ho do poznámek Zuzana. Áno. A já říkám, aha. A že nie, to je Alžbeta, že to je niekto úplne iný. A naozaj na niektorých fotkách a v niektorých momentoch sa mi na ňu podobá. Aj keď sa mi ešte zdá, že ja keď som robievala hostesku, keď som mala nejakých 18, 19 a tak, mne sa zdá, že my sme sa stretli na nejakej akcii. Fakt jo. Tak je to možný, no tak třeba nám dá vědět, že to je pravda. Takže uvidíme. Jdeme dál. Třetí holka, vlastně inkognito, to bych tam jenom tak jako, že po třetí, jako, už jsme ju změnili, Michaela. Ta přesně ta vizážistka. A to bylo třeba dobrý jako gesto, si myslím, že ta se vlastně tak jako učarovala tím, že si tam měli možnost povídat. Nevím, jestli to je výhoda, nevýhoda. Myslím si, že to jako je výhoda 100%, ale ne, že by byla na něj jako naštvaná nebo takhle. No to nie. Protože on, jako kdyby byla stejně nějaká jako kráva, když to tak řeknu, tak asi ho nezaujme, že jo. Ale tím, že, ale to byl pak ten úryvek, kdy ona odcházela od něho a on se na ní podíval na ten zadek jí. Áno. To bylo hrozně takový, že tak sa nezaprelo. tady, no, prostě on tam má 18 žen a bude se koukat, že po vizážistce. Prostě. To je frér. No, takže ale sa mu to vyplatilo vlastně. No. Nakonec to byla ružička. Pak vlastně na konci přišla vlastně a představila se, že teda součástí taky castingu, tak ho to milé jako překvapilo. Ale a jak sa objali, tak mi to prišlo také úplne úprimné, že hrozně. naozaj ho to potešilo. Jo. No ja som vlastne pocit, že jemu sa aké páčila ako vizážistka, že si povedal, že a potom ešte keď povedal, že je ružička, tak bol z něj hotový, že wow. Fakt jako poprvé jsem u něho viděla nějaké jako emoce, jak kdyby víš, jako že... To naozaj potešilo, víš, úprimne. Přesně. A taky dal pak tu ružičku, že jo, na konci. Áno. No, a potom prišla ešte Miška, ktorá vystúpila ako druhá z auta a tá priniesla váhy. Najlepšie bolo, že čo si myslíš, že znamenajú tie váhy? A on, že nejakú rovnováhu medzi nami? A ešte prišla, vieš, v tom. Jo, jsou dali ten, že jo, plášť. Hej. Takže on jí to rozepnul, tak měla růžový šaty a ta byla taky jako taková sympatická. Jako, áno, to bola veľmi sympatická a príde mi, že si ju možno aj vyťahol na party, len sme to tam nevideli. A keby príde mi, že medzi nimi tá interakcia určite bude v budúcnosti. Já taky si myslím, no. Žaneta, její báseň. No já nevím prostě, jakoby. Mně to přišlo strašně jakoby... Ja som úplne nepochopila, čo ona sa tým akože živí. Čo je robí. A to nedávalo vůbec jako smysl, ta báseň, nebo jako... Nedávalo, ona sa nerimovala. Ja však, jak to vlastne Adrian povedal, že si sa to nerimovalo, nevadí mi to, ale tak keď už ideš robiť báseň, tak aspoň tá jedna časť by sa mohla rimovať, vieš, že... To som nepochopila. A ešte vlastne, jak má zavreté oči, ona tam písala vedľa neho, celé to bolo také... A koukala mu na ty dlaně, ne? Taká mi príde trošku, neviem, taká moc poetická, neviem. Akože není ničím jako, já si představím, ale... že by přišel takhle chlap a sednul by se mě naproti a řekl by mi zavři oči a medituj. A začal by mi psát báseň o tom, že... Ktorá sa nerimuje. Teda, no, tak já nevím, co mě bylo, jakože já to... Oceňujem odvahu, přesně, to určitě. Ale zároveň by jsem dole. se cítila v ten moment hrozně trapně, protože bych nevěděla, co mám říct, když mi třeba ta báseň mi přišla prostě no to, ale mě jako nerým, jako ta báseň mu nic nedala, jako by fakt to dávalo třeba smysl, nebo rým, tam byl nějaký, tak si řeknu OK, tak hezký to udělal. Ale... Ona vlastně zopakovala ty věty, ale jinak jenom v jiným
Fakt. A ešte ma Neviem, no. prekvapilo, neviem, či ste pozerali aj nejaké uputávky z Rúže pre nevestu. A tam hovorili, že ona randila kedysi s tým Andrew Tatom. To jsme říkala. A to som hovorila Sabine, lebo neviem, či ste to sledovali, ale bol taký známy rumúnsky, nechcem povedať, že milionár, ale asi už aj milionár, ktorý potom sedel vlastne vo väzení, sám seba nazval mizogínom, že úplne proste opovrhuje ženami, že ženy sú vlastne nič, hej. Takže sama ale povedala, že keď jej toto povedal, pretože ona bola vtedy mladá, keď sa s ním zoznámila, tak že hneď sa s ním akože prestala stretávať, že asi videla, že v tej hlave to úplne nemá v poriadku, ale bol ešte odsudený aj za znásilnenia, za obchodovanie so ženami, ktoré nemali ani 18 rokov, takže naozaj, že veľký kriminálnik, takže vďaka Bohu nakoniec s ním nič nemal, lebo tak Boh vie, ako by to dopadlo. To je hrozný. Že našťastie aj v takom mladom veku fakt treba byť niekedy obozretný, že neviete, s kým sa ani stretávate. No další holčina Laura. Podnikání se spodním prádlem. Ja neviem, čo mám k tomu povedať, pretože ja som si pozerala aj Instagram a chcela som sa teda pozrieť na to spodné prádlo, na tú značku, že aká to je a nikde není označená. A což je zvláštní zase, si myslím, protože když máš jako svůj vlastní značku, Ktorou spodního podnikám, prádla, tak aby som sa s ňou si chcela to dáváš prezentovať. Přesně, furt dáváš označení třeba toho spodního prádla, nebo vidíš nějaký, jako, já jako musím říct, že já jsem na to nekoukala na Instagram, takže doufám, že Já jsem co to říkáš, tak jako že preletěla. že třeba možný je, že má nějaký výběr někde něco. A že Nenašla to, som. tak, Alebo tak až tak som to neštudovala, ale každopádne, neviem, keby mám značku spodného prádla, tak si to dám možno aj do BIA, aby som mala nejakú reklamu, ale jedinú reklamu som videla aj na Ovko, takže a to som si nepredplatila, tak to vám neviem povedať. Čiže ak ste si niekto predplatili, možno tam je značka spodného prádla, uvidíme. Ale ještě pracovala v tom parlamentu, tam zmiňovala a že se tam nemohla odhalovat, nebo co to tam zmínila, ne? Že nemohla tam úplne ukázať tú svoju ženskosť. Tak to je akože asi logické, keď, neviem, som v parlamente, že sa tam, že tam jako nosí skôr také elegantné zahalnejšie, čo zase povedal, že v súkromnom živote nechodí nejakým spôsobom odhalená, takže asi si na to potom zvykla, ale uvidíme. No, ona tým, že tam moc toho nejako nepovedala, tak ani nemám nejako moc, čo zhodnotiť, čiže uvidíme ďalej. No, potom prišla Sabina. Tá mala veľmi sympatický príchod, strašne pekný overall. Byla taková jedna z těch nejsympatičtějších pro mě. Není to samozřejmě jménem, ale ale dala mu jako zajímavý dárek s tím, že tam vlastně projevila to, co vlastně dělala, že byla letuška a že vlastně on ji v tom trošku nechal. Jako, a ne, nepovedal, že bol v tom to Dubaji. divný, jako proč jí to neřek? A na konci povedal takú zvláštnu vetu, že áno, je to ona. No, to jsem vůbec nepochopila. Pochopili jste to někdo? To nám dejte vědět, protože jako že se někde setkali, jakože v Dubaji. A mne to tak prišlo, alebo možno si spomenul, že v lietadle mali možno nejakú interakciu, alebo ja neviem. Nebo byla na party. Nebo byla někde na party. Ne, hele, nevím vůbec, ale jako byla sympatická. Hej, velmi sympatická. A tady to tak to, no. Takže ona vlastně i říkala, že by žila i nějakou dobu v Dubaji, nebo byla tam nějakou, no. Takže tak. Takže máme tu Sandy, která přišla jako vlastně morská vila. Nebo ohnivá zpěvačka z Košic. A zpívala, no. Tak... Tam jsme mohli vidět ten typický slovenský východňarský temperament. Úplne. Pretože ona je v tvári pekná, aj sa mi akože páči, že má veľmi krásne oči, vlasy má brutálne, aj keď podľa mňa viacej vysedela hnedá farba, nie tá červená, pretože na nej mi príde, že to zostaruje. Nie? Nevím, nevnímala jsem no, to. No, že má 20 rokov a príde mi, že keby má svoj vlas, tak vyzerá tak, neviem, sviežejší, alebo ako som to povedala, lebo tvár má veľmi peknú. Jako 20 let, já nedokážu pochopit, já tady tu povahu, jako já to obdivuji na stranu, já bych v životě nepřišla za chlapem. Víš, a jako... Ale to je ten náš východňarský temperament, víš? Jako já přemýšlím, že bych měla zpívat, ale stejně bych se styděla se stoupnout před něj a prostě začít zpívat, protože se cítím, jakoby, umím se vcítit i do toho chlapa, že mu to asi není úplně jako příjemný, jakože jo. A ona si to užila, ona naozaj jo, ona prostě tam tancovala. A obdivuju jako ty holky, že to dokážou, ale já si to nedokážu představit, že tam prostě stojím a ještě vím, jak tam je prostě ticho. Tam je fakt reálně ticho, tam je ani hudba, nic a teď prostě si vzít mikrofon a začít zpívat.
a ještě prostě se tam hejba před ním přímo. A ještě to vidějí i ty ostatní holky. A on tu pesničku aj nepoznal. To mu zase tá vizažistka povedala, že čo to je za pesničku? Že je Maria Čírova, dobre. Ani nevedel, že to je unikát, nevadí. Ale tiež to bol taký zase príchod, ktorý si podľa mňa Adrián zapamätá. Jo, to určitě. Zase ničím to nepokazila, len tam presne ukázala to, že má fakt veľký temperament, je taká odvážna Jo. a na 20-ročnú Celé špeciálne. Takže sama som zvedavá, ako to tam bude medzi tými dievčatami, lebo sú tam strašne veľa z nich také ohnivé. Hrozně právě. Byla A tím, že takých Adrián ohňov. řekl, že nechce úplně mít takovou tu, aby byla středem pozornosti, tak zatím mi tam nikdo jako moc nespadá. Že většina těch holek Je jsou to tak právě pol na takový pol, úplne. energický. Mhm. Jo, tak ale zatím třeba mi přijde taková klidnější třeba ta Sabina, přijde mi klidnější Alžbeta. ta Alžběta a ještě ta, co tam pak přijde. Vizážistka, Míša a ta Monika na konci s tím skatem. Ta se mi líbí asi nejvíc zatím. No, jdeme zpátky. Češka Sonja. Ty jsi říkala, že jsi někde viděla nějakou upoutávku něčeho, že říkala... Ja som pozerala len tie uputávky, čo boli na zostrihu Rúža pre nevestu a tiež tam niečo spomenula typu, že by chcela, aby tento rok niečo v zmysle, že keby vyhrala, tak aby si nezostal pol roka alebo rok. A prišlo mi to také, že ešte si tam ani není. No. Ešte ani nevieš, kto tam je. A ešte ani nevieš, či si ťa vyberie. A už vieš, že by si s ním bola dlhšie. Tak ako keby trošku mi prišlo, že predbiehala udalosti, ale akože dobre, veď keď si teda na to verí, že to je fajn pre ňu, ale trošku mi to prišlo, Jako, že moc predbieha čas. A že Vieš, čo možná myslím? trošku jakoby rejpla i do toho, že... A možno si rýpla do toho, že... Áno, že ja som bola pol roka, ty si bola rok, tak ona to vidí, že to bude proste do konca života. A ešte aj nevie, kto tam je. Ani nevie, či sa bude páčiť. Ale toto vie. Čiže to je divný, no. taký zvláštny prístup, prostě podľa jako mňa. Říct, že s ním budeš delší dobu, když absolutně nevíš, jak to bude fungovat venku. To je prostě reality show. Ale hlavne nevieš, že kto tam A bude, hlavně ani vieš? nevíš, že si tě vybere. No, a s koľkými mužmi, vieš, ideš a niekto sa rozdie po mesiaci, niekto si po týždni povie, že tak už ma to nebaví. A to je úplne proste bežná vec, normálna v reálnom živote. Vieš, že pochybujem, že je veľa ľudí, ktorí idú raz s niekým na rande a teraz už navždy s ním zostanú do konca života. Proste to je naozaj malá pravděpodobnost. Takže... Ale jsem na ní zvědavá, jako zase tam je první, nebo ne první, tak Julie byla taky Češka a je to takový zase něco novýho. A on tam zmínil, že by chtěl Slovenku, ale nevím, jakože myslím si, že i Češka mu nevadí. To je to jisté. No, není i to jisté. Ja neviem, ja to nikdy tak nevnímam, že to je nejaký rozdiel. Že aj keď mám Čecha, tak ja to vlastne ani nevnímam, že to je niekto iný. Ale jenom, že Češi a Slováci jsou taky trošku jiný. Víš, jakože chováním třeba chlapy. Áno, ale tak môžeš si nájsť debila Slováka, debila Čecha, vieš? To je úplne jedno. A potom se podepíšu. Takže jdeme dál. Ptají se holky na prsa, jak mají velký. Mne strašne zaujalo, že tá, čo má to spodné prádlo, vlastne povedal, že dala 10 000 za prsia a zadok. Ja som aj nevedela, že to je také drahé. Ale fakt, ja som to nevedela. 10 000 eur, to neviem, koľko je síce na prepočet, ale dosť. To jako... Nebála se to holka. No. A tak každý investuje do něčeho jiného, no. Zlorianka. Řekl, vlastně ona tam přišla v takovém černým, jak se tomu říká, s těma... S rohami? No. Taký kostým trošku. No. A vlastně byla ticho, jenom předala nějaký ten lísteček a odešla. A vlastně Adrián řekl, že mu to bylo jako nesympatický docela, to jako, že se mu to moc nelíbilo. Podle mě kvůli tomu, že mu vlastně nič nepovedala. A jenomže takhle u nás třeba přišla jako Mary, nebo přišla v Bacheloru Šárka, třeba, že jsou ticho jako tajemný. A většinou to tam v tom Bacheloru většinou je, aby to bylo nějakým způsobem, že jo, special. A vždycky jako... Aby si jako, vyťahol a možná se jí na to spýtal. Ale tohle mi přišlo takový, že třeba ta Mary i Šárka to udělali takovým stylem, že trošičku jako by ho se s ním trošku hráli, něco, předali mu obálku a že pak jako... Mně se páčil ten príchod Šárky, keď byla paní Kolombová. Jo, já to moc jako osobně nemusím, já jakoby... Víš, nelíbí se mi to úplně ten styl toho, ale jakože zase odvážný krok, je tam nějaký jiný krok, víc si ho zapamatuje, nebo tu holku si víc zapamatuješ, ale já bych to sama za sebe neudělala. Ale líbilo se mi tohle víc, než právě třeba tady u té Zlorianky. Protože ona byla taková, že a odešla. Víš, že jakoby... Nič mu nepredala. A on to sama jako řekl, že to trošičku možná zrychlila, že se bála toho, což jako chápu.
Ale že by to třeba se s ním trošku víc pohrála, něco jako naznačila, že jestli chceš něco o mě Zavolej. něco, Chceš něco nevědět, to nějaký zavolej. gesta, něco. Ale řekl, že to teda nebylo úplně jako sympatický. A A to- jenom pak řekl, to bylo všetko? Ano. Tak se otočila, A já to to bylo bylo jako všetko? Ne, slíkne tě tam, Adriane. No, takže Niky se jmenuje vlastně. A potom prišla ešte DJka, Mhm. ktorá to tam celkom rozbalila. Ano. Len Jo. ako sme videli, tak na Adrianov vkus to bolo fajn, ale sám povedal, že si nevie predstaviť chodí v takéto 9 niečo, spať. lebo chodí o 9 spať a hovorím si, že ten chodí riadne skoro, to chodí ešte skoro ako ja. Ale jako, já ještě potřebuji víc poznat jako toho Adriana a mně se líbí jako jeho to styl života, že jako je sportovec, přesně jako Dubaj, tak to mi je jedno, ale spíš jakoby celkově, jak se prezentoval o těch rodičích, jak mluvil, že má jakoby dobrý hodnoty a tak. A že sa nebal celkom mladom veku takto odísť do zahraničia a rozbehnúť si tam kariéru, čo je také odvážne. Perfektní, tohle všechno. Jenom se trošku bojím toho, že jestli bude v tom vztahu, bojím, ale jestli to není přesně takový ten typ sportovec, který se nedokáže uvolnit třeba, to já bych taky nechtěla, protože já bych chtěla mít takový jako něco mezi. A ty si tak náročná, Sabi. Ježiš, jako jsem náročná, že no. Nie si práve, Ne, že, ale ale chápem, ako to jako, že myslíš, víš, že jak z to každého myslím. niečo. Přesně, že jakoby dokáže i se pobavit, že třeba sem tam půjdem, nevím, na skleničku a To ja toho musím úplně, ťahať zo skleničky. nebejt úplně jako zásadový, Ano, že ano. každý večer v 9 a jinak prostě to a já teď budu mít třeba nějakou akci, tak jo, jako řeknu, tak půjdeš se mnou, víš, jako a on mi řekne, já v 9 chodím spát, tak to je zase takový jako až moc zásadové. Áno, ale ja si myslím, že on to skôr myslel v tom, Ako že globálu. keď je to povolanie DJ-ka, tak ona asi Jo, vystupuje rozumiem. viackrát do týždňa a keby s ňou má chodiť viackrát do týždňa No, a to spávať ne, no. neviem kedy neskoro, vieš, to tak je je to, nesmysl, no. je No, to jakoby, asi to také chápu. nepraktické do života, podľa mňa. Pokiaľ To by chceš musel být chodit jakoby do na tom roboty. stejným a nemůžeš Áno. prostě být v tomhle jakože cvičení. Ona by vlastne ťahala nočné a on by No, ťahal jo. tie denné, čiže oni by sa ani nemali kedy No to stretnúť. jo, tak to v rámci teda toho, že Mhm. to je DJka, to mi nedošlo vlastně, že to bylo jako propojený. Hej. Tak to jo, to dává smysl, no. Vieš si predstaviť s DJom chodiť? Ne. Ani ja. Jakože asi ne, no, protože Lebo je to super na party, že ideš sa raz za čas zabaviť, ale to Ale je tak akože ojedinelá takhle- príležitosť, že neviem No. si predstaviť, že každý víkend by mi volal piatok, sobota a chodil by spávať, ja neviem, o 5-6 ráno. to Neviem si ne, to no. predstaviť. No, potom teda vlastně ta myška, vizážistka už se konečně odhalila, to jsme už tady zmiňovali, že z ní byl A hotový. mne sa hrozne páčila jej uputávka. Bola taká dojemná a prišla mi, Čilý že sa hlas. tak pekne keby otvorila, že Mhm. nebala sa povedať možno niečo z toho svojho súkromia, čo je ťažké do televízie, keď máte hovoriť podľa mňa o sebe, o svojich rodinných problémoch. Mhm. Tak nie každý to vie a hlavne takto naprvu, keď ešte nevystupoval nikdy predtým pred kamerami. Jakoby fakt mi přišla sympatická, taková miloučka, i jak právě, jak se o něho starala, tak byla taková, jak se Ano. cítíš, víš, jakoby taková fakt holka, která by se mi k němu i klidně Mhm. jako líbila. Taká empatická. mi Jo, prišla jo, ozaj. přesně, to jsem chtěla říct. A potom prišla tvoja favoritka Monika so skateboardom. Jako favoritka, asi Jako jako jedna je z takých jedna těch z nejhezčích, sympatických. si myslím, jako vzhledově, ale ta myška se mi možná líbila o něco více vizážistka, jako Mhm. tou energií svojí. Mhm. Ale jako ta Monika byla tak jako zajímavá, přišla tam slušná, hodná, ukázala mu ten skateboard, tam vlastně řekl, že mu to nedá. Hej. To taková investice. Neviem vôbec, v akej cenovej relácii sa pohybujú síce skateboardy, ale tým, že tam mal vlastný dizajn, tak to si musí byť naozaj to dosť jo, drahé. to- Takže podľa mňa Adrian, keď to videl, bol úplne, že daj mi Dobré, to. to je pro mě, no, to určitě. Hej. Zase takovou investici do tebe dávat nebudu, když nevím, jak to dopadne. No a ta byla sympatická, takže tam jsem zvědavá, Velmi. jak se to bude dál vyvíjet. A potom si teda išiel medzi nich sadnúť na tú Mhm. cocktail party. Ale ještě předtím, než přišel, tak řešili už hned drama za to, že vizážistka měla privilegia a že s ním měla víc času a už se rozjížděli. Toto milujem, že ona tam bola o čo možno pol dňa dlhšie, aj tomu iba prepudrovala tvár No. a oni už automaticky na to žiarlia. To je pro mě úplně nepochopitelné. Jakože když se jakoby zamyslím, tak je to malinkatá nevýhoda vůči jako těm ostatním, protože jakoby s ním byla mu něco delší dobu, ale určitě bych to neřešila v tímhle svým stylem, že bych se tam hádala a tak ty jo, to No. je jasný, že ty s ním teď tady, já nevím. To je jasné, že to vyhráš, protože No. si s ním bola o 25 sekúnd dlhšie ako ja. přesně, to už je už úplně na hlavu. To vôbec přijde. není o tom. No,
Ja som prišla v polovici a proste keď to podívejte, tam jak to je, dopadlo. klikne to, tak to tam je. Aj či by som s Přesně. ním bola podľa mňa o 20 minút dlhšie, o 20 minút menej, tak proste keď to má Úplne. byť, tak to tak je. Ale chápem, že tá rivalita tam už začína, len podľa tých uputaviek sa trošku bojím, aby to tam zase nepreháňali. Nebo tam podle mě v upoutáce brečel. Adrian. Fakt. Já si myslím, že on tam tak jako seděl a prostě úplně se chytal obličej, alebo takový jako, víš, a to by... A všimla si v tej uputávke, že tam prišli tí dvaja, nejakí muži v bazéne. Kto to bol? Jo, a já jsem někde viděla, že Love Island, Nikolas z Love Islandu, tam dával někdo úryvek, že to je on. To vážne? Jo. Tam vyfotili ho nějak v tom a dali k tomu tu fotku. Jako nevím přesně, jestli to je on, ale jakože podle těch... Alebo možno to boli Barasto s Krištofom. Sem prišli okúpať na zreláciu. A raz no, tak já si tady najdu novou partnerku. Nie, ten už má. No Monika bola posledná a potom sa vlastne vrátil Adrian na tú cocktail party a oni si ho pomaly začali brať. Tak to bolo, nie? Jo. Oni si ho brali. Ona se ho vzala první ta Sonja, podle mě, ta Češka. Áno. A on něco řekl, no, tak tam mě ani nenechala vydechnout. Áno. Ale tam jsem viděla právě u toho Adriana, že je trošičku jak kdyby vystresovaný, nevím, ale prostě už byl takový, nebo nevystresovaný, spíš, že fakt je, ty holky jak kdyby ho nebavily. Ano, nie. Takhle odpovídal prostě, jako jednoslovně. Ja si myslím, že to musí byť šok, lebo ja keď sa zoberiem si, že seba, svoju povahu a keby mi teraz posadí niekto 15 mužov, s ktorými mám komunikovať a na každého sa máš nejakým spôsobom napojiť, medzi tým ťa zoberie zase nejaký iný. No jo, Tak ono asi trvá, kým si na to rozumím, ale je to zvykneš. prostě ta role toho bachelora, podle toho to měli jako vybrat, víš, jako, že když pokud je jako když na to takhle zpětně koukám, tak ten bachelor musí být trošičku jako komunikativní, umět to s těma holkama trošku. Ale podľa mňa on sa tak akože... bude otevírat, si myslím. Hej. A to sa mi Jo. možno tak páči, že není taký hneď na prvú, že to nepôsobí umelo. Jo. Že pôsobí to vlastne prirodzene tým, že Adrián je taký akoby normálny. Tak, ako keby sa normálny človek podľa mňa zachoval v tej situácii. Vieš, čo myslím? Jo. Že není to nejaká rola a že on teraz nás bude komunikovať s nimi a niečo. Že to sa mi možno páči, že on asi sa chce na to nejak naladiť, na tú vlnu a potom sa možno ešte rozejde. Jako Rozjede, myslím si, tak. Jo, myslím si, že se rozjede, ale že mně se to taky líbí právě, jak to jakoby říkáš, že to se mi líbilo i u kluků tady v Bacheloru, jako, že Působí na to nich prostě prirodzenejšie. vidět, že jsou prostě normální a že si nehrajou na tu roli a jako, že jsou perfektní tady Bacheloři, ale spíš jde o to, jakoby, bojím se malinko toho, už koukám jenom jako na tu show, že se třeba budu rozeznávat už potom, ke komu máte city, jako komu ne. Víš, protože když jsi prostě přesně, nemáš tu roli toho bachelora jako naučenou. Ako bol Martin a tam sme hneď videli, že to má len Paulinke. Tak, a pak mě to jakoby jako show nudí, ale jako v reálném životě si úplně vážím takového člověka, jestli mi rozumíš. Jenom jakoby Ja sleduju som skôr na tú realitu. Takže ja si myslím, že podľa mňa úplne stačí, že tam vybrali také, ako som povedala, také dramatickejšie ženy a podľa mňa oni ako budú stačiť pre tú show, že vlastne ten Adrian asi nemusí byť úplne až tak výrazný a nejakým spôsobom sa to tak vykompenzuje. To tady v tom Česku si myslím, že musíš víc tlačit na pilu jako ten bachelor, protože tady by to bylo jinak nudný, jak hej, kdyby. Hej, by také nudné, Ale tohle je takový, že tam možná o to drama budou mi postarat. Dajte nám vedieť, ako ste vy vnímali inak Adriana. Že ako na vás pôsobil, či presne takto to na vás pôsobilo dobre, že je taký reálnejší, alebo práve vás to až tak nebavilo, že možno nebol až taký komunikatívny, takže to by ste nám mohli dať vedieť, lebo presne 100 ľudí 100 chutí, takže... Jo, určitě. No a potom přichází teda Krištof a Adriana teda si bere jakoby stranou, nebo tam jako a říká, že teda může rozdát červenou a černou růži. Červenou růži teda dává vizážistce, to jsme byli rádi. Áno. A černou to uvidíme až v dalším díle. Neskončil díl? Ano, dneska. Dneska to rozebereme v tomhle díle. Takže chvíľu sme späť a tešíme sa na ďalší diel. Vítajte v pokračovaní Rose Talks, kde si rozoberieme druhú epizódu spolu so Sabi a zdravíme vás takto z online priestoru. Přesně tak, zdravíme vás, doufám, že všechno bude fungovat, protože tohle online call je poprvé, že jo? Máme premiéru. Takže doufám, že se nic nebude sekat a že to hezky bude probíhat. Ale přesně jak jsi řekla, jdeme si rozebrat druhou epizodu a jako já jsem na to koukala dneska ráno a říkám si, chudák Adrian. Jako co to je, Káji? Já tady si musím otevřít poznámky.
Ja som si tiež musela spraviť, lebo tam sa toho toľko stalo na to, že to bola druhá epizóda. Mňa to úplne prekvapilo. Jako já mám Strašne veľa úplně zvratov tam bolo. ale úplně. Hlavně na začátku teda, tak pojďme už rovnou na to, protože já už potřebuji dojít tam, kde se staly takový zvraty, že jsem z toho fakt vyřízená. Černou růži teda dostává Niky. Glorianka. Z Lorianka. My jsme to tak trošku čekali, že jo? My jsme My sme říkali, to aj v že... podcaste spolu vlastne rozoberali, no. Že to, protože on i řekl, že mu to bylo takový nepříjemný docela, kdyby a šla teda domů. No, jako bylo mi to takový líto, že ona ani nestihla promluvit, jak kdyby, víš, jakoby... Doslova. Ona mu Doslova. dala obálku, mrkla na ňo a potom vlastne odišla. Ty bylo to ale smutný, ale prostě tak to je, no. A Potom tam prichádza Krištof ano. a pýtal sa dievčat, že či teda im je Adrian sympatický a samozrejme všetky povedali, že áno, je to ich typ a podobne. Je to taká klasika, no, ale zase musím uznať, že Adrian je naozaj veľmi sympatický a v tejto druhej časti na mňa pôsobil ešte lepšie ako v tej prvej. Úplně souhlasím. To, protože jak jsem ti říkala, že byl takový, že ne, jakoby ano, nie. A teď fakt se jako i zajímal mi přišlo, fakt konečně jsem cítila z něho nějaké jako emoce vůči těm holkám. A mne A sa aj veľmi zároveň- páčilo, že sa tak prejavil. Keď sa mu niečo Presne. páčilo, nepáčilo, tak úplne povedal hneď svoj názor. Ano, to je další věc, kterou tady mám napsanou, že se mi líbilo, že si stojí za tím, co se mu jako nelíbí a řekne to fakt jako naplno a nebojí se toho, třeba při té hře, že jo, jak řekl, no to je nesympatický. A prostě Jasně. nebál se toho, že prostě naši jako becheloři nebo celkově becheloři, co jsme viděli do posud, tak to bylo takový, že jako neřekli to úplně takhle napřímo. Mhm. Víš, že bude hodně pravdomluvný, upřímný a nebojí se toho názoru, což se mi jako hodně líbí. Potom ich teda ešte Krištof nechal tak žiť si svojím životom, by som povedala, na tej koktélke. A jak tam prišiel ten Adrian, tak mňa trošku zaskočilo, že práve Stella si ho prvá vytiahla. Stella, jo, počkej, já si jo, to je tak, jak mluvila vlastně o tom svém ex. Mhm. Mne to To úplne je- zarazilo, že si ho ona vlastne ako prvá vytiahla na taký malý pokec. Jakoby na jednu stranu to zase chápu, protože asi měla co jako říct, ale zase zároveň možná souhlasím s většinou těch holek, že řekli, že pokud nejseš jakoby dostatečně připravená na nový vztah, tak tam asi nemáš úplně co dělat. Ja som Protože bola trošku tiež zmetená z toho, čo povedala, lebo na jednu stranu to bolo super, že sa mu Áno. zverila s tým, že áno, mala 8-ročný alebo koľkoročný vzťah, to je fajn, ale na druhú stranu on sa jej spýtal otázku, že asi už teda v pohode s tým, že budeš možno začínať nejaký nový vzťah a tak, a ona strašne zneistila. Všimla si Jo. to? jo. A Lebo jakoby keď, v té pozici toho Adriana, kdyby mi tohle řekl jakoby ten partner, nebo ten budoucí, koho si vybírám, tak se zaleknu a řeknu si, tyjo, tak tebe a asi ja by jako... som sa zlákla. Jako, no, že ty asi nejseš ready, protože přece když jdeš do reality show o lásce, tak musíš být jako vyrovnaná se svými ex, to jako bez debat. A jakože to, že řekla, že si to jdeš zkusit, jestli teda už je připravená na lásku, tak asi není úplně To mala skúšať vhodný reálne chodit do ako reality v show. bare. Hej. Tak. A pritom ona je akože sympatická. Ona je mi sympatická aj výzorovo, aj správaním sa mi páčilo, že sa k tomu tak postavila, ale na druhú stranu ja mám fakt z nej pocit, že najprv si to mala možno vyskúšať niekde vonku a až potom ísť do reality Já show. si myslím, že dostala třeba takovouhle tu příležitost a řekla si, že se tohle neodmítá, že už s ním není a že si myslí, že to jako překoná a tím, jak tam třeba přišla, tak chtěla být upřímná, což se cení. Ale myslím si, že fakt nechtěla asi ztratit tu příležitost, že tohle se za mě jako taky neodmítá, ale zase není to úplně nejlepší to říkat takhle i jemu, protože to je jasný, že on se jakoby zalekne, aby ona Veď teda to. když se vrátí, tak by se nevrátila zase za ním, že jo. Mne sa strašne No. páčila téma ružičiek medzi tým, ako sa oni bavili, že aký je podľa teba ideálny bosk? Dokonalý bosk. A ta jedna, no a jaký to je vlastně, jako když máte ty estetické úpravy, je to jako jiný, když se s ním jako líbá? To jsem Hej, umírala. Ako možno podľa mňa, keby si vyzerala ako, ja neviem ani ku komu to prirovnať, ale keby si mal možno fakt, že kačacie ústa, tak asi tam je nejaký rozdiel, ale pokiaľ máš decentne spravené pery, ako mám ja, alebo ty napríklad, tak si myslím, že tam není žiadny rozdiel v tom, nie? To ne, já si Takže myslím je to taky možno ešte lepšie, lebo ja mám pocit, že mám také šťavňatější, ano. Jo, mám to stejně. Ale myslím si, že když má fakt jako někdo takovou tu kačeří pusu, tak už to je jako a i pro toho chlapa to musí být takový. Že nevie, či to je párok alebo pery. Karolíno! Áno, to je to tak. Ale v rámci toho včerejší, nebo té druhé epizody, jsem trošičku zjišťovala i od těch holek, jak reagovali, že je Adrian citlivej.
že je jako empatický, často tam i říkali, což se mi strašně líbí. Jako Aha. pro mě jako důležitý, aby byl empatický. A jako vnímám to na něm trošku čím dál tím víc, na to, že to je druhá epizoda, k tomu se ještě dostaneme, ale A z jako... veľa vecí bol aj taký prekvapený. Napríklad, keď hrali tú hru, tam im pokladali síce veľa otázok, ale aj keď sa pýtali, že či sex na prvom rande, alebo niečo v tom zmysle, tak jediná, se mi kto si taky tam... líbilo. Áno, inak kto si tam sadla, bola teda Soňa, tá Češka. A on bol normálne prekvapený z toho. Jo. A sám povedal, že keby ide na rande, tak určite aspoň 5-krát by sa s tou ženou Chápeš. chcel stretnúť. A to som bola úplne prekvapená z Jakože neho. tam se mi to strašně líbilo, jak to řekl, Mhm. protože je to chlap, že jo, tak chlapy trošku, ne každý, Mhm. ale přemýšleli trošku jinak. A on jak To je řekl, ako- Mali ste takúto otázku aj vy, bachelorovi? Sex na prvom rande? myslím si, že jo, že jsme ji tam měli A taky. čo? Aká bola odpoveď? Jako On moje by- nebo jako celkovo? No aj napríklad tvoja alebo Honziho. Tak Honza se k tomu nějak, on tam nebyl s náma, víš, když jsme Aha. hráli tuhle hru, že my jsme to hráli jenom jako holky a většina holek jako odpovídalo, že ne, některý samozřejmě, že Mhm. jo, ale vím, že Honzi tam zmínil, že jsem hrála s ním jednu hru, tak řekl, že své zlomené srdce si léčí sexem. Tak jsem si říkala, aha, tak já teda tohle takhle nepraktikuju teda. No tak Takže- nepoznáš, hej? Takže tak, Mhm. no. Ale jako zase Sonia za tohle je dobrý, že byla upřímná. Jo, že jako, Áno, že lebo si tam ako jediná jako úprimne si sedla. nemyslím, že je jediná žena z tých všetkých, ktoré Tak. sú tam, ktorá by mala sex na prvom rande. Myslím si, že tam by tam bolo viac adeptiek, aj keď ja sa prikláňam k tomu, že ja som one night stand nikdy nemala, ale, ale určite sa tam podľa mňa ešte by našli nejaké ružičky. Jo, taky si myslím. Ale ještě jsem si, jdeme už teda k té hře. Mhm. Jo, já tady jsem si zapisovala, že byla to teda ta hra ano, ne a jestli by si představili s ním pusu, jak vlastně on byl zajímavý, jak oni se ho zeptali, nebo Krištof podal tu otázku, že kdyby měli tu možnost, tak jestli by mu dali tu pusu jako hned na ten první večer. Mhm. Tak hodně holek bylo ne a hodně holek i ano, jakože to bylo tak jako rozdělený, 50-50. A on byl takový, že no, já bych byl teda radši, kdyby tam bylo těch holek víc, který by už si to představil, protože já bych si to třeba představit mohl. A já říkám, ty jo, ty jsi rošťák. A ešte. Takže sex na prvom rande nie, ale boskávať Ale sa so všetkými. Asi. Tak to bylo takový zajímavý, ale jako upřímně, když jsem tak jako koukala na tu hru, tak bych se toho malinko tak jako nebála, ale Mhm. tím, jak je fakt, že si hledá Prázdný. podle mě partnerku, která nesmí, nebo tak na mě působil, že možná nechce, aby ta partnerka se chovala nějak jinak, než on si jako přeje. Víš, jakoby Mhm. bude pro něj hrozně těžký ho jí přijmout takovou, jaká je. Mi trošinku na něm na začátku přijde. Víš, že prostě, když máš přece někoho rád, tak, ale zase ono tohle je zase něco trošku jinýho, že on se Dobre, sa vlastně potom sa ešte nezná. vytoktáš. Já už zase víš, moje hlava Ty už přemýšlí. zase overthinkuješ. Áno. Uvidíme, čo bude ďalej, ale mňa ešte strašne prekvapil ten gang, ktorý tam hneď vznikol. Pretože niektoré tie ružičky si sadli vedľa seba a povedali, že sa pomenovali gang Kravice. A ešte ako tam začali znázorňovať to tak normálne Já jsem si to teď dávala na som sa chytala Instagram. za Ten hlavu. obličej jeho, toho Adriana, on už měl normálně dost z nich a to je ještě, to tam byla první noc. A už nemohl, jakože ona na ně úplně jako, co děláte, ty vole. Podľa mňa bol A tu veľmi samý zaujímavý. Krištof byl úplně mimo. Oni prostě, co to je? Koho jsme to vybrali? Já jsem byla fakt v šoku z toho. Mně by bylo tak trapně. Nebolo trapne aj za nich, ale ešte trapnejšie mi bolo pri otázke, kedy sa ich Krištof pýtal, či randili s niekým známym. A veľa z nich si tam sadlo, čo je akože v pohode. A potom tam Laura sa mi zdá spomenula, že áno, že ona teda randila s niekým známym a pravdepodobne to mal byť asi Boris Kolár, lebo videla som dneska ráno také články, že či teda s tým Borisom randila alebo nie. No. Lebo ona teda pracovala v parlamente a tvrdila, že s Borisom sú len kamaráti, ale zrazu sa priklonila k verzii, že randila s niekým známym a Krištof nechcel dostať, že či to teda je bývalý predseda parlamentu a nakoniec sa k tomu nevyjadrila, čiže Tak uvidíme, či klamala do krútka alebo nie, lebo naozaj to bolo také zvláštne. To jsem na to zvědavá, jestli tohle vyjde na povrch. A potom A- ešte Monika, tá randila s niekým z reality show, ale vôbec neviem s To kým. by mě taky zajímalo s kým, ne vůbec. Ja. Lebo na Instagrame ho nemá. Takže pokiaľ Stalkerka. nás sledujete a vystalkovali Napíšte ste nám to, to. tak Jo, napíšte zistěte to. nám a zistíte to vy. Tak. Jo, tak.
řečeno správně. Líbilo se mi, když se vyjadřovala třeba Myška Mhm. k nějakým situacím, že tam přišla, aby jakoby ho poznala, Mhm. aby věděla, nebo ona teď nevím přesně, o jaký otázce se to teď jednalo. Jo, že něco s těma číslama na těch sociálních sítích. A to mě taky jako zarazilo, že on, vlastně Adrian byl takový, že no, tak jako to se mi moc nelíbí, když tam jde holka za číslama, ale vlastně jakoby lhali bychom, kdybychom jenom řekli, že jsme tam šli jako čistě jenom za láskou prostě, víš? A Áno, v jako, tomto súhlasím s tým gangom kravice, že keď si niekto sadol, že tam vôbec nejde pre čísla, tak klame, lebo ako, toto sa mi páčila odpoveď Mercy, že každý ráta s tým, že keď idem do reality show, tak vyjdem s nejakým číslom, či sa ti to Tak. páči alebo nie. Takže nehovor, že si tu preto není a trošku ma zarazilo, že naozaj sa niektoré teba vytvarili, jak keby, neviem, lietali na oblačiku, vieš. A Adrian z druhej strany to isté, veď aj jemu to prinesie čísla. Teď jsem to chtěla říct, že přesně mě to jako zarazilo i z toho, od toho Adriana, že jakoby to nechápe a tohle, ale tak přece si šel do té reality show a ví, že to jako takhle nějak se obnáší, že jo, se mu to pomůže taky v tom biznesu a tak. A byl takový jako strašně uražený, že vlastně ty holky, nebo tak mi to přišlo, že ty holky vlastně řekly, že tam jsou kvůli číslům, ale oni neřekli, že tam jsou jenom kvůli číslům. Oni prostě byli upřímní v tom, že tam nešli čistě za láskou, protože Ano. přesně nevíš, kdo tam stojí, nevíš, jestli se ti líbí a jsi taková, že ti to dá to, i to a můžeš si tam najít toho partnera na Ale celý napríklad, ako sme rozoberali na začiatku, tak Sonia už vedela, že keď odtiaľ vyjde, tak bude najdlhšie s tým bachelorom. A na konci sa dostaneme k tomu, že tam bola pomaly Nejméně. najkratšie. Ty krása, no. Jakože já tohle To video člověk fakt nemohla neví, nikde myslím. najít. Pošli mi to video, kde to říká ta Sonia. Já jsem to hledala, já jsem nemohla vůbec najít. Treba sledovať Rúža pre nevestu. Já sleduju. A potom teda ještě tady mám napsaný, že ohledně té vizážistky, ta myška, mám tady něco, co řekla něco hezkého. Nevíš, co, o čem to bylo? Mm-mm. Že on fakt se na ní jakoby úplně tvářil, Adrian. Třeba oni, když tam nějak povídali, tak možná, že se to týkalo těch čísel. Teď si nejsem schválně, nám dejte vědět, čeho se to týkalo, protože mi to úplně vypadlo teď. Ale bylo o tom, že ona tam hezky jako jo, bylo to ohledně těch čísel, podle mě. Že ona totiž seděla v té skupince, že tam není kvůli číslům. Mhm. Ale hezky to jakoby odprezentovala. Řekla něco ve stylu, že si tam prostě šla, nebo nevím teď, jestli to bylo kvůli těm číslům, to je jedno, prostě jste tam byli společně a nějakým způsobem tam říkala, že by ho chtěla jako poznat jako člověka a že je strašně důležitý, aby byli jakoby na té rovině společně a on hrozně na ní jako kejval úplně, jako že se na ní hezky tvářil a říkal, jo, tohle je přesně to, co jako bych chtěl slyšet. Ale kurník nemůžu si vzpomenout, čeho se to týkalo. Takže to je jenom taková vsuvka, že prostě No. pořád na tu myšku kouká tak jako nejlíp za mě, z těch všech. Zatiaľ. Ale potom ešte ma prekvapilo, že niektoré ružičky už boli aj zasnúbené. Niektoré aj dvakrát, ale zase z druhej strany, pokiaľ si ho nezobrali a nie sú už aj rozvedené, tak ja v tých zasnubách napríklad nevidím nejaký problém. Mhm. Ja mám vlastne jako to tiež, je- ja mám vlastne tiež prsteň doma. Cože máš? No prsteň zasnubný. Jo, vlastně a jo, teď my jsme taky zasnubený. No, my sme také zasnúbené. Sice neoficiálne, ale Ale No. jsme vlastně, no. Takže teď, Ale- když někam půjdu, tak budu muset říct, že jsem byla zasnubená. Děkuju. no potom tu máme najväčší šok tejto časti. Přichází nový děvčata. Ja som čakala, že sa majú na neskôr. To je prvá vec. Jakože, A ale jak druhá vec, som nečakala, že ich zase na Instagrame zverejnia skôr, jak tam prídu. to nepochopím To prostě. nepochopím. Keby to nezverejnia, tak som v úplnom šoku, že úplnom. Ale co je zajímavý, jak si je vybíral. Áno. Jakože to byla... Začalo s tým ovoňávaním. A je to co když prostě smrdí, že jo? Víš co, to jsi spocená z nervů a teď No. tam bude to ještě čichat. A on ešte, cítim z teba ihličie. A pak si Takže- vybere, ne? A pak si vybral. A tam sladká vůně a pak vybírám si jehličí. A jo. Aha. To som nečakala ani ja, takže vybral si tu Selínu. Já tam jsem umírala, jak tam řekla zase ta Mercedes, ona ty vtípky, takový ty věty, které přesně padnou úplně. Áno. Celine Dion přišla, nebo něco Ano. takového, a jdeme dál, nebo něco. Celine Dion. Potom sme tam mali zase ďalšiu Naty, ktorú si vybral na základe tanca.
Aj keď vôbec No a by to som mi- to nepovedala. Mne to vôbec Já neprišlo ako taky. ten najlepší tanec. Ta Kiara, nebo jak se jmenuje, tak ta tancovala hezky. A on si vybral vůni, kde řekl jehličí. A pak si vybral tanečnici, kde to nebylo úplně tak jako, víš, že Áno. jsem si neřekla, že jo, to je ona, kterou si vybere. Presne. A potom tam prišla tá stena, kedy sa rozhodoval medzi dvomi na základe toho rozhovoru a jeho to spievanie oslovilo. To... Já to Ja som mala pocit, že to, čo by som si ja ako posledné vybrala, tak on si vybral ako prvé. Jo, a já byla úplně v šoku, když řekl její jméno. Já jsem byla taková, že on, když začala mluvit ta Kiara, tak ona měla strašně jako příjemný, klidný hlásek. Áno, a taký se ještě jako, kľudný išiel. jo, že se ještě hezky usmívala a nebo on se i usmíval za tou stěnou, jakože mi přišlo, že tam to jako je. A pak prostě přijde a on tam jenom stojí a teď on začal zpívat. A pak začal prostě takhle rychle mluvit, ani ho nenechala. Ja jako... mám ťa rád. No, Ja keby som ja sa tam prepačím, tak začnem udrbať. Proste No. to sa nedalo. to ne, ale že ani Ne. neřekla ahoj, já jsem, Ano. já jsem zpěvačka, můžu, já ti něco rychle zaspívám. Ale ona prostě přišla a teď on ještě tu hlavu tam u toho jako, tak co řekne on? Ale potom už keď začala normálne rozprávať, jak už si sadla medzi tie ružičky, tak mi neprišla taká od veci, ale tým prvým ako keby dojmom, jak začala spievať, tak mi to prišlo strašne komické. Jo, přesně. A pak už jako hezky mluvila, prostě v pohodě, ale tohle prostě to gesto toho, že začala zpívat, To jsem hned, tak jsem byla nečekala. taková úplně z toho mimo, no. Ale, takže jsi vybral teda, jak ona se jmenuje, ta blondýnka? Tá neviem, ako sa volá. Já ty jména, to bude chvilku trvat. To bude No tak ani- prostě vybral si tu blondýnku a vlastně Kiara tam zůstala sama. A ty, Ale keď ju zbadal, ty krás, a já ti říkám, že ona se vrátí. A hlavně on byl úplně, to je poprvý za celou tu dobu, kde jsem viděla, že se jako kdyby zakoukal na první dobrou. Víš, když ji pouštěl prostě a jak úplně jí viděl, tak si řekl, co jsem to udělal. hej, tam bolo vidieť, jak sa mu normálne tie oči 3-krát viac zväčšili Jo. a úplne si povedal, že o čo som urobil. A úplně byl naštvaný i na toho Krištofa, že to vůbec udělali, že to je Mm. prostě nefér. A že by Tam určitě sa mi presne páčilo, jak, neviem, či to bolo len v tej dokrutke, ale on bol vidno, že je z toho strašne hotový. Normálne, že emočne bol taký nesvoj. On si tam úplne tak sadol, fakt, že mal takú hlavu Jo. sklonenú a normálne Tak tam skoro bolo na ňom odrajca vidieť mi prišlo. emócie. Áno, a mne prišlo, že sa normálne rozplače a to mi bolo extrémne sympatické. A neviem, či to je zase kvôli tomu, že sa mi akéby najviac páčila a poslali ju akéby domov skôr Mhm. a nahrávam. Díky. To tam nechte. Kdo to Proste, byl? moja mama. Pozdravím maminku. Som doma. No, takže pokračujem, ale no to, že neviem, či on je zase ten typ muža, ktorý si povedal, že teraz ju nemôžem mať a veľmi sa mi páči, tak ju chcem naspäť, lebo viem, že už ju nemôžem mať, alebo sa mu tak proste zapáčila hneď na tú prvú, že ho úplne očarila a prebehla tam taká iskra, že sa ešte vráti. Já si myslím, že to bude taková kombinace všeho. Hej. Že jakoby jí viděl, pak vlastně jak si s ní i povídal při tom odchodu, tak jak vlastně na něho působila klidným dojmem a taková, že jako víš, že to je přesně třeba něco, co on hledá, protože si myslím, že on prostě hledá holku, která je klidnější, která... Ale zase mi přišlo divný, že na těch pokecech, když si bral holky stranou, tak jim vlastně říkal, že by hrozně chtěl jako energickou holku a že že se mu to jako líbí a že vlastně se mu i líbí ta odvaha, že tam ta nějaká holčina přece přišla je vyměnit, že jako udělala že si začala jako bojovat. Takže já se v něm prostě nevyznám. Mně přišlo celou tu dobu, že chce klidnou holku, ale potom řekne, že chce mít energickou holku a že vlastně se mu líbí Mercedes, přece si vzal ještě předtím. Áno. Nebo potom si ji bral Ano, a řekl jí přece, že... Som páči tá energia. Jo, a že jako má humor a přitom ona je jedna z těch nejvíc, co je tam slyšet a vidět. Takže jsem z toho úplně v šoku a nevím teda, koho on hledá. Nevím prostě. Ale fakt. Ale zase napríklad s tou Kiarou, s tou, ako ju nazvala Mercedes Disco Gulou, jak ju Jo. opúšťal, tak oni, jak sa objali na konci, tak ja som normálne mala chuť si spraviť fotku alebo nejaký screen, oni vyzerali jak nejaká šehrezáda z proste nejakého tureckého romantického seriálu. Normálne som si hovorila, že tak oni dva by boli totálny meč. Ty krás, úplně jakože, jako předčila podle mě i tu myšku, kterou jsem já měla jako favoritku, nebo to, co si myslím, jako, že na ní tak koukal, tak tady jsem viděla jako neskutečně takový to
víš, že jakoby potkáš někoho a víš, že Mhm. to tam je, aniž nepotřebuješ ani moc mluvit, ale je to tam prostě a potřebuješ toho člověka Presne. hned teď poznat a on jí potřeba Ešte je z prostě najlepšieho mesta na Slovensku, verila by si tomu? Trenčín. Presne tak. Ale tentokrát sa mi páči, že sú tam dve z Trenčína. Vlastne aj tá Naty je z Trenčína. A No. obidve mi prídu celkom sympatické, na Jo. rozdiel od nášho ročníka. A nehovorím o sebe teraz, hej. Jsi byla dost sympatická. No, Ale- akože áno, ale tak, že sa mi páči, že vybrali dve z Trenčína a obidve zatiaľ vyzerajú veľmi Jakoby sympaticky. normální. Mhm, Jakože jsou normální prostě. áno. No, tak jsem zvědavá, vlastně tím to skončilo, že si vzal tu Mercedes, jo, vlastně ceremoniál. No, já bych ho Ceremoniál? já bych to... Vieš, ako Ešte vlastne- slovenská rúža, tak to bolo jasné, kto pôjde domov. No tak to není úplně jasný, když Já Julie vím, minule já byla na druhém. Ja viem. Ale ještě předtím, ještě před tou ceremonií, tak jak se jmenuje taková ta kudrnatá, jak je šla rozbít? Mercedes nebo on si ještě vzal ty dvě holky, ty nový. On si vzal ještě ty dvě holky, aby o něm něco zjistil, ty se ostatní byli docela naštvaný, že jako jim dává prostor, když oni taky nedostali prostor. Ale ja mám z neho pocit, že on si zobral tie dve nové práve kvôli tomu, aby si povedal, či chce, aby tam ostali a že ich chce podľa mňa vymeniť. Já jsem si prvně taky myslela, že normálně, že jak jsi tam povídal s tím Krištofem a říkali si jako, že to zkusí nějak vymyslet, takže jsem se bála, že jenom Krištof řekne, no OK, tak my ti ji vrátíme, ale teď si vyber nějakou, kterou prostě vyhodíš místo ní. Presne. A no, tak takhle to No, nebylo. Ale Ale tak tak, potom sme išli na ceremoniál už. mhm. A čakala si, že Miška dostane prvú rúžu? Počkej, Myška, jo. Áno? Mhm. Akože to bolo trošku také prekvapenie pre mňa, ale akože Počkej, my jsme tu súhlasím. stejnou Myšku, tu vizážistku. Áno. A ta jí dostala už přece na cocktail party, ne? Na ceremoniálu. Tak to je tá druhá Miška. Mega jména. Tam je ještě jedna ta Myška, že jo? Áno, tam sú dve Mišky. Jednu ho volajú Miška, druhú Michaela, sa mi zdá. Já teď si ji nevím zase představit, jak ona vypadala. Já nevím přesně, jak šli Hodíme po si sobě sem teda. nejaké fotky a... Jo, tady hodíme fotky, ale nevím přesně teď, jak, omlouvám se, nepamatuju si, jak to šlo jakoby po pořadě, ale... Neviem ani, ale Mišku som si dala, že tá dostala prvú a potom Stella dostala poslednú. Mhm. A ještě mezi tím přece se udělalo špatně Lauře. No, Jela do nemocnice. A jakoby, já nevím, možná to fakt jako bylo asi stres a takhle, ale minulý ročník přece u vás to udělala i Míša. Nebo kdo, jedna z nich. A vlastně jak kdyby si zajistili místo tam. mhm. Víš, že jakoby většinou, když se něco takhle stane, tak si zajistíš tím místo, protože on ti jakoby dá tu růži, Ano. protože jakoby ona tam omdlela a ti nedá růži, no tak omdlí znova. Víš, jako, ale Hej. nemyslím si, že to je zrovna tenhle případ, ale myslím si, že to bylo spíš tím vyčerpáním a tím stresem, že ona si fakt do hlavy dávala, že není ten typ jeho a řekla to tam vlastně, a to se mi líbilo, že ona by jí bylo špatně, ale stejně na ten ceremoniál jakoby přišla. Áno. Víš? Takže jakoby tohle bylo jako hezké a nemyslím si, že to byl tenhle případ, ale Tiež som vlastně nemala jakoby, pocit, že by si to vymyslela. Ne. Lebo ani som nemala pocit, že by bola nejaká extrémne opitá alebo niečo, že by jej to Jo. mohlo stupnúť do hlavy. A skôr sa prikláňam ten jak ty k stres. tomu, že to bol stres, lebo podľa mňa ľudia si aj nevedia predstaviť. Oni si myslia, že Jo. celý ceremoniál trvá pol hodinu, príklad. Áno. Ale ja keď som aj niekomu hovorila, keď som sa vrátila po ruži, že vlastne ty od rána, ja neviem, od 7 už si na nohách, stále po tebe niekto niečo chce, aby si sa niekde dal, rozprával, v podstate sa nemáš čas ani najesť a tieto ceremoniále niekedy trvajú aj do 4-5 rána. Mhm. Takže ty od 7 rána si na nohách, musíš stále vyzerať, v kuse ťa pudrujú, už máš potiaľto puder normálne, jak fafadu a do 4 rána máš stať na nohách, takže áno, Jo, ja sa jakože- akože nečudujem, že tie niektoré dievčatá odpadávajú, pokiaľ si na chvíľu podľa mňa nedáš pozor, že nepiješ viac vody alebo čo, tak ti normálne príde zle a ty si hore pomaly 24 hodín. A hlavně jsi non-stop ve stresu, že jo, protože absolutně Ano. nevíš, jakoby, na čem seš, seznamuješ se tam s klukem, seš prostě v nějakém konkurenčním prostředí, že prostě jsou tam hádky, dramata a nemáš tam tu rodinu, nikoho, takže A nie si na tom stres je tak- telefóne, nemáš ani Nic, komu napísať, že nic vieš čo, je prostě. úplne na... Jsi tam hovno. jenom ty sám No. za sebe, nemůžeš nikomu ani věřit, jak kdyby. No Protože a tamhle presne. to použije proti tobě, tamhle to řekne jemu, nebo nevím, prostě. Produkcia to proti tebe použije No, babi, mně se ani teda nestalo, nehovorí. to já, jako zlatá moje produkce, protože já jsem tam nějakou podporu od své produkce teda, to musím Mhm. jako říct, nevím sice, jak to mají jiný, ale já konkrétně, já jsem měla jako hrozně dobrý, jakoby, Mhm.
zkušenost. Já neříkám to jenom proto, že tady jako na oko, ale fakt jsem měla dobrou zkušenost a proto já jsem vždycky jako chránila že jsem říkala, no to vám prostě neudělá ten střih, protože já tu zkušenost jako nikdy neměla. Víš, takže těžko říct. No ale chápu prostě, že už to Tak tam ty si můžeš tam jako... vtierala do ryti, vidíš, no. Kde je ta holka? Srandujem. Proste choďte tam, vyskúšajte si to Áno. A pak hovorte. a potom hovorte, presne tak. No a teda nedal růži? To nie. To nie. Prekvapilo ťa to? Mm-mm. Mm-mm. Na mě se k němu vůbec nehodila, upřímně. A podle mě se ho zarazilo i ten sex, že si sedla jakoby jediná. Podľa mňa ho najviac zarazilo to, ja som teraz pozerala v rýchlosti bez ruže, kde vlastne rozprávala sa z Lorianka ešte s touto Soňou, sa mi zdá. A ona tam aj spomenula, alebo niekto to niekde spomenul, že ona vraj bola celý večer takým stredobodom pozornosti. Čo sme si mohli všimnúť na tom, že jak začala cocktail party, ona si ho úplne prvá vyťahla zo všetkých. Takže ona keby stále nejakým spôsobom na seba pútala tú pozornosť a baby hovorili tiež, že nielen do krútke, ale asi aj tamto Adrian povedal, že nemá rád ženy, ktoré sú až moc akože teraz v stredobom pozornosti. Takže ja si myslím, že toho asi najviac odradilo, že bola na něho taká hr. Těžko říct, ale já si myslím, že tam jsou hry úplně všechny. Jak kdyby, Ale ne až úplně tak, všechny, až tak. ale jakože ona sice si ho vzala, ale takhle si ho vzala i přece ta, co má toho ex, na kterýho myslí, jak kdyby, si nepamatuju jméno. A jako brali si ho taky stranu a třeba to ani není úplně vidět, ale já si spíš myslím, že to bylo i kombinace toho, že to nebyl třeba úplně jeho typ. Zároveň, že si myslím, že si sedla i těma názorama, jak mluvila třeba na té hře, protože to říkal, že hodně mu otevřelo oči, ta hra. A celkově, no. Takže jako těžko říct, ale jako čekala jsem jí zrovna, no. No. Ja tiež, ja som mala asi také dve adeptky a ja som si aj trošku myslela, že možno Stella, ale páčilo sa mi, že dal šancu, že to hneď tak nezahodil. Ale myslela som si teda, že buď Stella alebo Sonia, ktoré vlastne boli aj posledné dve a nakoniec teda Sonia išla domov. No a tím vlastně skončil ceremoniál. A musím teda říct po téhle druhé epizodě, že trošinku malinko měním názor teda na Adriana, že trošičku víc ukazuje tu svoji osobnost, že je citlivý, empatický a je hezký teda. Jako musím říct, je hezký. Je to fešák veľký. Dajte nám vedieť v komentári, jak sa vám páči Adrian, ale my sme spokojné, keďže obidve máme radi tmavšie typy, tak sme sa zhodli, že je to naozaj fešák. A ešte keď som pozerala aj tú uputávku, sa mi páčilo, ako sa mu rozjasnili oči, keď sa ho pýtali v dokrutkách, že čo by si povedal na to, keby vymyslíme nejaké rande s Kiarou. Jo, a úplně. To fakt? To by si urobil? To bylo tak strašně roztomilé a tím to skončilo, takže já si myslím, že půjde na to randíčko s ní. Ale zároveň fakt tohle bylo tak hezký. Já jsem uvěděla takový, jak on prostě byl takový jako smutný a teď jenom, jako to řekla, a teď jenom fakt. A já, jo, prosím. Takže veľmi sa teším na to. Jo. Hej. Je to tak. No tak tedy bychom to asi končili. Ďakujeme, že ste tu boli s nami, že ste tu s nami na našom Hero Hero, na ktoré sa chystajú brutálne videá. A my sa budeme teda dočkať, kedy to vydáme. Přesně tak. Mějte se krásně. Ahojte. Ahoj. A teď se přidám já. Moc vám děkujeme, že jste tu s námi. Každého vašeho komentáře a reakce si neskutečně vážíme. Pokud byste nás chtěli podpořit a být nám ještě blíž, pojďte za námi do naší komunity na herohero.co/roselife. Najdete tam naše soukromí, exkluzivní make-up, travel tipy, soutěže a hromadu věcí, které jinde prostě nezdílíme. Naše Hero Hero stojí měsíčně tolik, co jedno latéčko na národní, ale toho obsahu na vás čeká opravdu velká spousta. Tak se na vás budeme těšit a ještě jednou moc děkujeme. My čo teda voláme Davidovi? Jo, já mu zavolám. Tak mu zavolám, sa sem naspäť pripojí a nech si to niekde uloží. Jo. A ja musím bežať. Že mám hlavu jak toto zemiak zase. Už můžeš zpátky za náma. Máš tam prosím tě nahoře vpravo účastníky hovoru. Zobrazit všechny účastníky hovoru. Tak, předat. No, ale to mi nechce vyhledat, tam nejde přidat, jakoby dát. No, pokud ti tam prostě dává vyhledávat, měl by tam být e-mail. No, jak se jmenuješ na e-mailu? David. Ano. Jak se dělá zavináč?
Option 2. Option 2. gmail.com. No ale jakoby nejde mi to. Počkej, já ti zapnu kameru. Je lepší. Vidíš, tady jakoby nejde dát nikde plusko. Si nerobte srandu. Ale hrozně se mi to líbí, jak je to online. Možná ještě víc, jakoby. Aha. Víš, jak máme to pozadí, to je strašně hezký, cute takový. Ale počkej, ty křížek, prosím tady. A tebe sa nedá pripojiť na základe toho kódu, ktorý si nám posielal do Instagramu? No a ježišmarja, to je ono je vlastně v tom Instagramu, že? Hej, Jo, nebo jsi nám to posílal do toho, no to půjde podle mě na takhle. Instagramu. Jo. No, tak A teď si to dá uložit. To je super, že to pozadie úplne sa... Jo, no.